řekl bych, že z naší strany první poločas velice dobrý. Myslím si, že to, že jsme vedli 2-0 a měli jsme tam ještě spoustu situací, kdy jsme vlastně nastřelili, tuším, dvakrát i jedno břevno, i když to následovalo potom i z toho gól, ale to není podstatné. Myslím si, že v té útočné fázi jsme byli velice slušní. A hlavně z těch breakových situací po zisku jsme byli nebezpeční. Bohužel jsme si to zkomplikovali sami úplně zbytečným gólem, který prostě při rozehrávce Venci Procházky jsme vlastně ztratili tutový balón a soupeř nás za to potrestal. Druhý poločas mnohem opatrnější, samozřejmě i z důvodu toho, že ten výsledek prostě byl takový, jaký byl, a nebyl důvod, abychom někde otvírali nějaký prostory, a tak jsme hráli důsledně. Myslím si, že jsme soupeře, nevím, možná si nepamatuju, ale nepustili do nějaké úplně 100% příležitosti. Naopak jsme měli ještě další 2-3 situace, kdy jsme se dostali do breaků a bohužel jsme ty breakové situace nedohráli, což by nás asi uklidnilo, ale já jsem samozřejmě hlavně rád, že jsme uhráli 3 body, které jsou pro nás momentálně strašně důležité, a vlastně navázali jsme na ty 2 remízy, kdy jsme hráli podle mého názoru s těžkýma soupeřama, a určitě jak v Jablonci, tak z Ostravou doma remizovat není ostuda, a vyhrát a mít po 3 kolech 5 bodů určitě není špatný vstup do soutěže. Tak jo, tak jako my jsme to věděli, že Robert samozřejmě zase, pojďme se o hráči, který už má něco za sebou, jako není to žádný hráč, který by přišel jako neznámý, ale je to samozřejmě hráč, který má obrovskou kvalitu, a jako když hraje ve Slavii, tak samozřejmě je to hráč, který nám určitě v ofenzivě, a řekl bych, těma zkušenostmi na ně určitě budeme spolíhat, že dokáže uklidnit hru, dokáže prostě v těch zápasech být pro nás hodně důležitý, a myslím si, že to potvrdila. Já jsem přesvědčený o tom, že to bude potvrzovat víc a víc, že teďka vlastně dlouho nehrál z důvodu trestu, a takže já jsem osobně přesvědčený, že to pro nás bude klíčový hráč. Dostal příležitost, samozřejmě asi mu pomohlo to, že v té útočné fázi se mnohem víc prosazoval než třeba v těch přípravných utkáních, což je určitě hodně důležitý. Možná i to, že už je tady nějakou dobu a možná trošku už tuší, co po něm chceme, nevím, teda přiznám se, že já nevím, co na Slovensku, jaký měl úkoly nebo neměl úkoly, takže i z toho pohledu možná to pro mě bylo trošku těžší, že chceme něco jiného než třeba v tom jeho mateřském klubu. Takže z toho pohledu nedokážu úplně posoudit to, co prostě na základě čeho vlastně přišel do Zlína, ale dneska určitě ten zápas odbojoval velice dobře a bylo na něho spolech v té útočné fázi. Funkce střídání pravděpodobně jde ještě na kontrolu do nemocnice Pichlovo ve svalu, takže my teďka nevíme momentálně, jaký to je úraz nebo není úraz, jestli to bylo jenom třeba křič, nebo jestli to je něco horšího, nedokážu vám na to odpovědět. A když se podíváte na Vaku, tak mohl hrát dopředu, ale hlavně Vence měl tolik času, že to mohl ještě 3x hrát tolik dopředu. Takže to si myslím, že prostě tak, jak jsme prostě někteří hráči v tom minulém lásce v Jablonci ztratili 2x za sebou balón a dostali jsme z toho gól, tak teďka to padlo zase na Vencu. Tak prostě to se stává, ale zase na druhou stranu, tak zkušený hráč za stavu 2-0 by to měl zvládnout mnohem líp. Prostě to je realita. Já jsem samozřejmě trnul, i když si myslím, že jsme to celkem zvládli a že zkušeně to pohlídali. Já jsem si vzpomněl na Pavla Horváta, když jsem byl v Plzni, tak to byly vždycky jeho 5-minutovky, jsme vedli o 1 gól, tak on pravidelně si s tou svojí částí těla, nebudu jí jmenovat, pokryl balon tak, že mu to nikdo nezebral a hrál 5 minut praporku a uhrál to, takže z mojeho pohledu to jsme to odehráli velice zkušeně a tak, jak by se takový zápas měl dohrávat v klidu, nepustit soupeře do nějakých, snad je tam byla jedna breaková situace, jsme tam nějak ztratili balon, ale jinak jsme to odehráli ten závěr tak, jak by se ten zápas zkušeností měl odehrát.